právě jsem se vrátil z kina v Kutné Hoře, kde jsme byli na Venomovi. A že nekecám, 20.53, abyste viděli, že to není nafejkovaný. 20.52. Vrátili jsme se z kina z Venoma, jak už jsem říkal. A nejdřív vám řeknu svoje prvotní pocity. Začnu těma špatnýma, protože to víc upoutá a vy budete koukat dál. Za prvý, vůbec to, že je 12. října, jo? Film Venom měl premiéru 4. října. Proč do hajzlu je v Kutné Hoře až 12. a proč je jenom jedno? Důsledkem toho je, že je narvaný kino a my nemáme popcorn. Vynikající. To byla první věc. Druhá věc je, že film se podle mě absolutně, ale absolutně vůbec nedržel toho, že Venom má být antihrdina. Prostě záporák. Daleko víc záporák byl ve Spider-Manovi trojce, v tom tehdejším ještě s Tobym Maguirem. Ale pojďme to trošku obrátit zase, abyste taky u toho vydrželi. Jo, je fajn to vidět. Je fajn to vidět. Ale je rozhodně vidět, že je to od Sony a ne od Marvelu, že jo. Že Marvel je super v tom, že se drží toho, co mají fanoušci rádi, zatímco Sony podle mě ještě neví, co ty jeho fanoušci mají úplně rádi, takže snaží se do toho dostat akci, snaží se do toho dostat hodně akce, snaží se do toho dostat komedii, někdy až na nevhodný místa a prostě zkrátka a jednoduše, já bych to ze začátku zhodnotil tak, že film Venom se drží na úrovni Amazing Spider-Mana. To byl rychlej souhrn. Teď jde o to, co si o tom myslet, že jo. Já jsem tohle video ale nenazval recenze na Venoma a já si myslím, že i když pro mě nebyl až tak úplně na tom žebříčku top, tak si myslím, že určitě bych ho doporučil, abyste ho viděli. Strašně se mi u toho líbil dubbing a to hlavně postavy právě Eddieho Brocka, který je vlastně pak nakažený Venomem. Tak toho dělal mimochodem Petr Lněnička a my ho máme i ve filmu Revival Klip života. A fakt jsem si strašně moc ten dubbing užíval. Pak jsem si užíval to, že ten Venom vlastně s Eddiem mluvil. To bylo asi možná srandovní. A dost se mi líbily různé situace, které byly takový vypjatý. Někdy skoro až hororový. Jedna, možná dvě, ale ty jsou fakt super. Takže jestli někdo jdete teď do kina třeba na sestru, tak na to se vykašlete a běžte se kouknout na tu jednu scénu ve Venomovi, jo? Hodně jsem viděl takových těch diskuzí, co znamenala potitulková scéna, jo? Asi můžu říct, že Eddie Brock jako přežil, že jo? Protože je to hlavní hrdina toho filmu, takže dá se i předpokládat, že prostě přežil. No a na konci se setká ve věznici s takovým zrzavým, divným týpkem. To je asi lepší si pustit v originálním znění než s dubbingem, protože v dubbingu to prostě logicky muselo být přeložený, ale on říká, můžu to říct, to můžu říct, on říká, jednou odsaď zdrhnu a bude to masakr. Jenomže masakr, já si to teda ještě pro jistotu ověřím na Google, ale masakr by měl být v originále carnage. Jo, a pokud tak nějak to znáte, tak Carnage je největší nepřítel Venoma. Je to červený symbiont, takže určitě si to najdete a já si to teď teda ještě najdu na překladači. Tak, prosím vás, masakr. Píšeme to tady masacre, jo. Pohodička. Ale sjedu si níž a masakr se rovná carnage, neboli carnage. Takže teď už budete vědět, co znamená podtitulková scéna. Jdeme k podstatě tohohle videa. 12. října. Dneska jsem si koupil Ant-Mana, čili další z kolekce, legendární Marvel kolekce figurek. Já ho tady před vámi rozdělám, vy uvidíte další moji reakci, kromě na Venoma, tak taky na Ant-Mana. Hele, k figurce se vrátím, protože vždycky jsem začínal tím, že jsem zhodnotil časák, že jo. Tak se rovnou podíváme na tu titulku. A to je podle mě co v pohodě. Já si myslím, ještě než se vůbec do toho dostanu, do toho časopisu, protože na první stránce je to hned napsaný, takže tenhle ten Ant-Man není Scott Lang,
kterýho z filmu jako Ant-Mana znáte. Podle mě tohle je ještě starý Ant-Man, čili Hank Pym. Jo, ale hned si to ověříme. Splecem se. Omlouvám se. Klamná informace. Nicméně prostě podle mě vypadá ještě jako ten starý, no. Přejedeme všechny ty stránky s obrázkama a koukneme se zase na tu nepochopitelnou věc, že plakát není ve prostředku, ale hned za prostředkem. Hned vám ukážu. Podle mě s tímhle plakátem můžeme být celkem spokojený. Mně se líbí. Akorát nechápu teda prázdný čtvereček, to je asi kdybyste ho náhodou potkali a on se vám tam chtěl podepsat. Jo, ježišmarja, to je věcí, se kterýma já se musím pochlubit, protože dlouho jsem neviděl žádný video, že jo? Vlastně včera. Ale je prostě za tu dobu spousta novinek a jednou z těch novinek je i to, že mě se z Marvel filmu vrátil dopis od Tobyho Jonese a Toby Jones, prdele, co to je, namluvil v originále Tobyho v Harry Potterovi. No, to je Toby Jones. Myslím, že víte, že je to Arnim Zola, ne? Z Kapitána Ameriky. Jestli to nevíte, tak teď už to víte. Ale teď už zpátky, ne, ještě se podíváme, co následuje. Následuje Hawkeye. Samozřejmě, protože je to legendární kolekce figurek Marvel podle komiksů, tak i Hawkeye je tady tudíž komiksový, jo? Neděste se toho, ale podle mě vypadá dost dobře, jo? Takže já, jakmile bude na stáncích, protože předplatný už nemám, tak si ho pořídím. Do toho jsem vám ještě tady jako vypsal, kdybyste třeba chtěli doporučení, pokud se vám líbí moje názory, že jo, na ty figurky, k ní se dostanu. Tak který si další chci koupit, jo? Koukal jsem na to strašně dávno, takže nevím přesně, v jakém budou pořadí, ale chtěl bych si koupit i Lizarda, Ultrona, Ultron vypadá dost dobře. Rozhodně bych chtěl Punishera, protože Punisher je luxusní film, je to teda sice asi 2003, je to starý, ale podívejte se na to, doporučuju, hraje tam John Travolta a fakt je to super film. Blade jako figurka vypadá taky skvěle, to si myslím, že musíte uznat, jo. Dost možná si pořídím Elektru, i když ještě nevím, protože ta figurka nemá úplně jako žádný extra šmrnc, ale uvidíme přesně, jak bude vypadat na stáncích. Winter Soldiera, protože Winter Soldier je prostě jeden z nejlepších, že jo? A samozřejmě Venoma, jo. Rozbalujeme Ant-Mana a podle mě ta figurka vypadá zatraceně dobře už takhle na první dojem. Já mám Ant-Mana hrozně rád. Filmy se mi strašně líbily oba dva, i když myslím si, že druhej, tedy Ant-Man a Wasp, se mi líbil o něco víc. Je slepený ještě ze spoda. Tak to je poprvý vůbec, co je ta figurka takhle jako slepená, ta krabička, ten obal, i ze spoda. To se mi nikdy nestalo. Jo! Dámy a pánové, Ant-Man. Vypadá sice jako takovej ufon E.T. prostě, jo, s mikrofonem před pusou, ale takhle on v těch komiksech je nakreslený a prostě mě se fakt líbí. Je i dobře nakreslený. Mám fakt kliku zrovna prostě, že jsem si kupoval u dobrýho prodejce, který dostal dobrý a ne vadný kus. A můžu říct, že je fakt super. Nevypadá ani tak křehce, takže si myslím, že se nemusím bát jednou si ho vystavit na ten podstavec. A já jsem naprosto spokojený, jo? Takže si ho ukládám zpátky do krabičky. Jsou to křehké figurky. Ten pořadač má v sobě teď 19, s tím, že jedno číslo jsem vynechal, 18, teď už 19 časopisů, jo? A vyjdou se mi tam ještě dva. Já jsem 100% si jistý, že si pořídím další a dost možná to udělám vyčúraně, že třeba prostě objednám předplatný zrovna, když budou dvě figurky za sebou, které jako potřebuju a s prvním předplatným chodí pořadač, jo? Takže to je takový tip. Ale ještě je tady Doktor Octopus, ten je teda samozřejmě nehodnocený. A proto dejte like, komentář, nebo hlavně odběr a příště vám zhodnotím i jeho. Já jdu zase spláchnout pocity. To by bylo všechno, mějte se fajn, čau, nazdárek, kašpárek.